Mechanické hrací strojky. Pod tímto pojmem si dnes asi každý vybaví Flašinec z pohádky o třech veteránech nebo Orchestrion z českého seriálu Chalupáři s Josefem Kemrem a Jiřím Sovákem. Jenže to jsou jen dva zástupci z velké rodiny těchto zařízení, jejichž historie je dlouhá skoro 1000 let. Už od pradávna lidé vymýšleli nejrůznější hudební nástroje a pomocí strun, blan nebo proudu vzduchu vymýšleli své vlastní hudební kráce. A tak postupem času vznikly i mechanické hudební stroje, nejrůznější zvonkohry, pianoly, hrací strojky. Mechanické hrací strojky můžeme rozdělit do několika kategorií. Mezi idiofony, neboli samoznějící hrací stroje, patří třeba zvonkohry, polyfony nebo hrací stroje hřebíčkové. Samoznějící se nazývají proto, protože vydávají zvuk chvěním sebe sama. Oproti tomu aerofony vydávají zvuk chvěním zvukového sloupce a patří mezi ně píšťalové flašinety, ptačí kolovrátky nebo flétnové hodiny. Chordofony pro svou produkci využívají zase chvění strun a typickými členy této kategorie jsou podtlakové pianoly nebo fonoly, ale i třeba strunové flašinety. Poslední kategorií jsou mechanické hrací stroje smíšené, které využívají více nástrojů. A typický představitel? Přece náš starý známý Orchestrion. Ale vezměme to pěkně po pořádku, tak jak tyto kousky najdete v salonu mechanické hudby v Brněnském technickém muzeu. Už se asi nedozvíme, kde a kdy byl vynalezen první mechanický hrací stroj. Žhavým kandidátem na tento titul je takzvaná Aeolova harfa, pojmenovaná podle Aeola, řeckého vládce větrů. Stejně jako klasická harfa má i tato buď struny nebo kovové jazyčky. Princip je ale vždy stejný. Zvuk a souzvuk je vytvářen proudem vzduchu. Funkční Aeolovy harfy dnes najdeme třeba na hradě Býtov, kde si i při mírném větru můžeme vychutnat prazvláštní koncert. Vůbec prvními mechanickými hracími strojky v pravém slova smyslu byly zvonkohry. Jejich prapůvod můžeme hledat v Číně. V Evropě se objevily už ve 13. století a rychle zdomácněly. Dnes se s nimi setkáte hlavně na věžích kostelů a chrámů. Zvonkohry patří do skupiny automatofonů, to znamená, že ke své hudební produkci nepotřebují hudebníka. I když narazíte i na takové, které jsou ovládány pomocí jakéhosi klavíru, kterému se v tomto případě říká kampanolog, anebo hlavně v posledním desetiletí pomocí počítače. Pro rozeznění zvonkohry bez interpreta se po celá staletí nejčastěji využíval válec s různě uspořádanými špalíčky. A je zajímavé, že tento systém byl dokonce tak propracován, že po vynálezu pérového strojku se samohrající zvonkohry montovaly i do stolních, sloupkových nebo přenosných hodin. Míněra bývala oblíbeným nástrojem středověku. A ačkoliv jako nástroj mechanický sebou nesla v té době zárodky uměleckého poklesku, hra na ní byla velmi oblíbená a žádaná. Míněra má tvar masivnější kytary, ovšem na rozdíl od ní se zvuk vyluzuje zvláštním způsobem, třením nakalafunovaného kolečka o struny. To je uváděno v pohyb pomocí kliky. A zatímco pravá ruka otáčí klikou, levá zkracuje struny zvláštním klávesovým zařízením a vytváří melodii.
Zajímavé také je i to, že ačkoliv je niněra považována za nástroj středověku, její zlatý věk přišel až mnohem později, v 18. století, kdy se stala oblíbeným nástrojem francouzské aristokracie a skladby pro ní komponovali i vážení hudební skladatelé. Jedním z nejrozšířenějších hracích strojků býval kdysi hřebíčkový hrací strojek. Za jehož praotce můžeme považovat klasické hodiny. Podobně jako ony jsou povětšinou poháněny pérem. Nosičem programu Melodie je pak kovový válec z hřebíčky, které rozeznívají kovový hřeben. Poprvé se tyto strojky objevily už v 17. století, i když tenkrát spíše jako hudební kuriozity. Jejich největší rozmach nastal o století později a do nástupu Edisonova fonografu na konci 19. století byly dokonce považovány za jeden z vrcholů tehdejší mechaniky. Po změně záznamového média, kdy válec z hřebíčky vystřídala deska z oceli s výstupky, se z hřebíčkových hracích strojků vyvinuly takzvané polyfony. Za otce prvních polyfonů můžeme považovat Paula Lochmana, který v malé vesničce u Lipska v roce 1886 přetvořil hřebíčkový hrací stroj v první polyfon. Místo válce z výstupky použil kovový dírkovaný kotouč, kde samotná dírka byla proražena tak, že její odštěpek opět vytvořil výstupek pro přenos informace na mezikolečko z drápky, které při otáčení rozeznělo naladěný ocelový hřebínek. A to byl na tu dobu obrovský pokrok, který přispěl k masovému rozšíření těchto aparátů. Kovové kotouče se otáčely na středovém trnu a jejich majitelé mohli tato záznamová média jednoduše měnit, podobně jako dnes měníme CDčko v přehrávači. Zatímco hřebíčkové hrací stroje a polyfony vyluzovaly svůj zvuk pomocí hřebíčků a výstupků, začaly se na konci 19. století objevovat hrací strojky pracující na přesně opačném principu, principu dírek. Jak to funguje? Záznamovým médiem jsou i zde válce z výstupky, zinkové desky nebo děrovaný lepenkový kotouč či pás. A když se dají do pohybu měchy vhánějící vzduch a ten se dostane k dírce v kotouči, rozechvěje jazyček a tón, dva, tři jsou na světě. Asi nejznámějším mechanickým hracím strojem je flašinet, který známe z pohádek a filmů jako hrající bedničku s klikou. A jak funguje? V podstatě jde buď o řadu vyladěných píšťal nebo jednu samostatnou, které hrají melodii naprogramovanou na dřevěném válci. Ten se pohybuje pomocí kliky, zdvihá záklopky píšťal a zároveň pohání měch, který do nich vhání vzduch. Thank you.
Velké pokroky ve zpracování materiálů a nových konstrukcí na konci 19. století sebou přinesly další rozvoj přesné mechaniky. A to byl počátek důmyslných hracích strojů, které dnes známe jako orchestriony. Jejich základní konstrukcí jsou skříně. V jejich horní části je umístěn pohonný mechanismus, de facto závaží s kladkou a dřevěný válec s výstupky, které přes páčky ovládají jednotlivé nástroje. Válec je navíc stranově posuvný. To znamená, že je na něm vedle sebe zaznamenáno hned několik melodií. V dolní části skříně je pak většinou ještě náhradní válec s dalšími hudebními motivy. Zpočátku byly orchestriony v podstatě zavěšené kolovrátky. Postupem času se však k tomuto základu přidávaly další nástroje. Houslové klavíry, bubínky, činely, xylofony, flétny, klarinety. Leč nutno dodat, že v případě těchto hracích strojů se uspokojivě podařilo vyřešit pouze rytmus. Božský nástroj nebo vrchol soudobé mechaniky. I takto vzletně se o pianole vyjadřovali milovníci hudby na konci 19. století. Škoda jen, že mnozí její kvality a možnosti ne zcela pochopili. Pianola totiž byla zkonstruována jako kombinace hracího strojku a piana. A tak mohla hrát buď sama, nebo ji bylo možné použít jako normální klavír. U některých typů to šlo dokonce i dohromady. Pianoly jsou vybaveny vestavěným elektropneumatickým zařízením, které vytváří podtlak a okolní atmosférický tlak pak uvolňuje průchod vzduchu ke kladívkům, které pak bijí do strun, podobně jako je tomu u piana. Hudební záznam má pak podobu širokých papírových pásů s otvory na dřevěné nebo papírové cívce, které se kdysi prodávaly podobně jako dnes CDčka. Poprvé mohli koncesionáři brněnského rozhlasu slyšet znělku Moravo, Moravo přímo ve vysílání 28. září 1935. Byla hrána v tónině cizdur pomocí takzvaného znělkostroje. Znělkostroj je v podstatě malý klavírek na elektřinu. Na natažené struny hrají kladívka vychylovaná dřevěným bubnem s kovovými narážkami, podobně jako tomu bylo u starších hracích strojků. Novinkou ovšem bylo v tomto případě zesilování tónu, které neobstarávala rezonanční deska, ale elektromagnety a cívky. Od první produkce znělkostroje v brněnském rozhlasu už uplynulo více než 7 desetiletí. Za tu dobu zaznamenaly hudební stroje obrovský skok. Mechanické hrací strojky tak dnes najdeme spíše jako dekorativní předměty nebo hračky. V běžném použití je nahradila elektronika. A světe div se, i její prapůvod můžeme vlastně hledat v těchto zařízeních. Vždyť i hřebíčkové strojky pracovaly na principu hřebíčku a mezery, jakýchsi mechanických jedniček a nul, ze kterých se dnes skládají digitální záznamy ve skladbách i ve vašem přehrávači.